Ahoj lidi. Toto video bude o tom, že si popovídáme, že jaký lidi jsou hodní, jaký zlí. Nechci být taková dětská, ale ty lidi jsou prostě špatný. Jsou špatný. Lidem můžou udělat potíže, můžou je klidně zabít. Může jim zabít rodinu, dítě, nebo manžela, nebo mámu. Ty zlí lidi jsou strašní. Ale jedno si uvědomte. Už vás nikdo vás nebude chtít vidět. Když se na něj kouknete, zahnusíte se mu. Ale vy si můžete dělat klidně, co chcete. Zlí lidi. Toto video určitě kouká skoro celý lid, nebo tak něco. A zlí lidi určitě. Teď si asi budete myslet, že jsou úplně blbá, ale trapná, vidíte? Já si myslím úplně naopak. Vy jste trapný, vy jste blbý. Jste tak zlí, že nám můžete udělat potíže, i když máme víc, tak můžete udělat víc těch potíží, chápete to? Vy to vůbec nechápete. Můžu se vám přiznat, že já mám tolik videí, jenže v jakých videích jsem úplně mimo. Teď třeba si všechno uvědomuju. Ten mozek mě to takhle chce udělat. Já někdy si to neuvědomuju, někdy si to uvědomím. Prostě ten den je úplně jiný. Já ani nevím, jestli jsem zlý člověk, to si musíte myslet buď vy, nebo rodina, příbuzný, no. Já se vás chtěla jen o něco poprosit. Já jsem, asi vám to teď nebude vám zajímat mý řeči, ale do kontaktu, nebo já jsem tak nervózní, že ani to nemůžu vyslovit. Tak tam dolů, úplně dolů, tam můžete něco napsat a já si to přečtu. Já si to přečtu a váš názor bude třeba takový, že třeba jste hodní lidé, tohle video se vám líbilo, nebo ne, toto video se mně nelíbilo, už žádný nenatáčejte. Ale to říkají jen ty zlí lidi. Já jim to ani nechci říkat. To je jen pro ty, který to zajímá tohle video. Jaký lidi si nic neuvědomují. A že je život tak hnusný. Ale neukončete ho tím, že skočíte pod kamion nebo pod vlak. Prostě žijte dál, jako kdyby nic nežilo. Prostě i kdybyste měli nějaký hnusný oblečení, tak dělejte, že to nikdo nevidí. Nemusíte to dělat, ale třeba tenhle názor je pro vás dobrý. Tak do komentáře můžete napsat, jestli vám tohle video baví, nebo jestli ne, tak udělám nějaký jiný a třeba jiný se vám budou líbit. Já si myslím, že tohle video bylo trochu krátký, ale tak 12. video.
Já těch videích asi už mám 10 nebo 11 a, a jedno video, nejmenuje se to nějak, protože já jsem tak pitomá, že já jsem tam nenapsala to, jak se to jmenuje, takže ale můžete se kouknout na Tanec anděla, nebo Party malá, nebo Mluvení o popcornu, nebo Mluvení s Elif. No, tak napište mi do komentáře, jaký video byste chtěli, aby jsem natočila. Tak já už si myslím, že budeme končit, tak ahoj a uvidíme se v dalším videu.